Dobrý den. Dobrý den. Pan si dala nějaká čerstvoučka šťavička? Ne. Já jsem vám to tady přišel zavřít, pane. Pan by hygiena, my tady vše měla na 220%. Ale prosím vás, mi hygiena vůbec nezajímá. Já jsem ze sociálního odboru. Přišlo na vás udání, že tady mravně kazíte mládež. Na ústředí si s tím nevěděli rady, tak poslali mě. Kazila mládež, pane, mi tady jen prodávala čerstvoučka šťavička a výborné ovoce zkusila. Prosím vás, máte to vůbec čerstvé? Čerstvoučké pomrdance. Co je tohle? Mrdalinka. A tohle? Bimbanán. U nás dětem moc chutnala, mi je přelívat čekundoládou. A jsme doma. Víte vy vůbec, co tady nabízíte? A ještě k tomu dětem? Onenasová šťavička a mrtkovičus. Vždyť vy neumíte pořádně česky. Kdo vás to pro boha naučil? Mě česky učila moje česká žena, Alena. Jeblko? Dost. Paní, běžte zpátky ven. Podnik se právě zavírá. Tady patrně došlo k nějakému omylu, že? Ano. Já jsem majitelka podniku. Dobrý den. Dobrý den. Jsem ze sociálního odboru. Tady pán vůbec neumí česky a místo mandarinek prodává mrdalinky a podobné nesmysly. Za těchto okolností musí být podnik uzavřen. Prosím vás, nezlobte se na mého manžela. On neumí moc dobře česky. Občas něco zkomolí. Ale já vám slibuji, že ode dneška budu prodávat vždycky jenom já. Když se mi tedy zaručíte. Máte moje slovo. Tak už abych šel, že... Tak na mrdanou a děkunduji.